Čau lidi, já jsem do Švira a hrajeme tady Animation s Míšou. Čus? Máš sluchátka? Jo, mám. No uvidíme teda, zatím tady těžíme, nic se zatím nestalo. Hrajeme na Survival Games, IP bude v popisku videa. Animation je o tom, že vlastně máte každý svůj Nexus, každý tým. Prostě si musíte udělat co nejlepší výbavu a jít rush prostě a zničit ten Nexus. A ty to mám stišený, tak... To mám do sluchátek. Trošku Bobby na mě slyší. Jo. OK, no. Tak. Co? Jdu. Už jdou na nás. Aha. Proč ne? Aha, tak on je to hacker. Tak toho nevypnu. Tam je u našeho Nexusu hacker full iron a skill level, tak toho nevypnu. 23 levelů, nechci vtížit, hej? Už není, už vlastně nebyl. Jo, hej, nice, tady byl železný meč a železný krum. Aha, tak to bylo moje. Mi dáš pistol meč, to bylo moje. Jasně. Jo, fakt, já jsem se ho vykraftil. On má zapěl. Jo, já ti ho dám. Tak přijdíš takto. Čekej. Já hraju už bez zvuku. Tak jo, já to asi střihnu, až budu mít vybavení a budu mít super meráž na někoho, tak se vám mazu, tak zatím čau. Tak jo, jsme tady zpátky a mám hackera, takže jdu ho najít, teďka. Hej, já mám... Čau. Někdo tady byl. Až to najdu, tak vám... A řekni, že jsem zničil... Takže jdeme ničit rychle červený, jestli asi mi to nevíde, tak to najdu. Je tam diamantový ten. Nevadí, já mám činnost 2. To je zničíme hned. Jo, ten náš má. On tě vypnul? Ne, on už tam šel, ty vole. Aha, to řekni hned. Jenom kudy se tam dál. Mám diamantové věci. To je zdrhej. Nebo se je rychle vám adi ničit, něco. Lol? Jak? Jo, vyhrajem to, kam to vyhrajem. Já tam jdu už. Tam nedoběhnu hlavně. To zničíte hned. Napišnou XP. Já to napíšu, no. Napišu, to zničíte. Já chci to. Jej, ty, nic, jo? Já. Kámo, pojď, to dáme, pojď. Kámo, nice, vyhrali jsme Animation. Nice, plán, jdem do nich. Ty krás takových věcí.
Kámo, tak ten dobře vidí, Kilauru. Ty čura. Ty jsi zničil. Jak víš, že jsi zničil ty? Kámo. No. Dobře mi. Dobře ještě. No dobře, vyhráli jsme. Takže jo, toto je všetko z Annihilation. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like a já se s vámi loučím a čau. Kámo, mě to dalo ban. Jak to nemohu dát ban. Co?